Nazdar lidi, já jsem Lukefry a nechal jsem se slyšet, že jsem spíš takový hipster youtuber a dělám vlastně všechno proto, abych se vyhnul prakticky jakémukoliv mainstream trendu. Když jsem se takto ale jeden večer podíval na své statistiky a začal jsem oslavovat, jak skvěle se mi daří. Začal jsem zvažovat, jestli jako správné mainstream bitch by se mi nedařilo ještě víc. A existuje prakticky jen jediná možnost, jak si tuto hypotézu ověřit. Musím si ji vyzkoušet na vlastní kůži. Dobře, takže aktuální trend je třeba Pokémon Go. Co? Pokémon Go. Jo, tak ty myslíš tohle? Nebylo to i náhodou tak v minulém století? A ty jsi teďka něco jako můj guru nebo co jako? No tak na naší scéně se tak trochu vyznám, víš co? A mohl bych ti klidněji poradit, pokud bys si chtěl. Dobrá, tak mi teda něco porad. Reakce. Počkej. To bylo řečí tvého kmene taky tak v minulém století, ne? Jo, to máš asi pravdu, ale furt se to tak nějak drží. Fakt? OK. Tak pojďme teda zkusit zareagovat na nějaký video. I would like to promise and pledge that I will totally accept the results of this presidential election if I win. To je takovej čur! Ne. Děláš to naprosto špatně. Co? Reaguju. Ale na politiku. Politika nikoho nezajímá. To si můžeš rovnou vyškrtnout. Zkus radši místo toho někoho pořádně vyhlásit. To vždycky fungovalo. Dobře. Trump to být... Ne. Škoda. Tak v tom případě bych chtěl vyhlásit velkýho kápa za to, že se ostříhal a všichni mě teď na všech sociálních sítích spamujou s tím, že prý vypadá úplně stejně jako já, i když to vůbec není pravda. Zase to děláš špatně. Jedna chyba za druhou. Tak za prvý, abys toho měl nějaký ten fame, jak se u nás na YouTube říká, musel by toho maloměšťáka někdo znát. Co pak si neviděl, jak to na jeho kanále vypadá? Počkej, ale tak to i já ti řeknu, že tenhle gif už je dávno out. Sorry. Jen jsem to zkusil. Že ty se z mě snažil vyprankovat. Možná, ale ty bys taky mohl zkusit někoho vyprankovat, co na to říkáš? Tak jo, pojďme natočit píšu textem písní prank. Vybral jsem si písničku Du hast od Rammsteinu. Zkusíme napsat Lubošovi. Du hast mich. Tohle začíná být trošku divný. Du hast mich. Jak vypadá ten text? To už radši přečti nějakou fanfikci, prosím, netrapně. Dlouho jste nepsali, ať na mém kanále přečtu nějakou fanfikci. Dneska vám konečně plním přání, přečteme si fanfikci Lukefry a Káva. Káva hrála na schválenou s Lukefrym, jeho nejméně oblíbená hra. Tak moc ji chtěl v tu dobu ochutnat, až na ní začal vyřvávat. Poté se na telefonu objevila SMSka. Lukefry, pomoc! Konec první kapitoly. Lukefry. Tu schovku jsem brala až moc doslova. Lukefry udivený výraz hleděl na telefon. Kde jsi? Napsal. U tebe v žaludku. To je horor. No i když ono je to vlastně docela příjemný mít kávu v žaludku. Pro Lukefryho to bylo to nejhorší, co se mohlo stát. Volal Kápovi, Johaně a dalším, ale nikdo mu neporadil, jak pomoct mu. Odpočítával poslední minuty, co kafe bude žít. Lukefry už neměl proč žít. Měl strach o sebe, ale i kafe. Zpíval nahlas různé hymny a písně z kostela, až mu přišla SMSka. Sežeru tě. Lukefry přemýšlel. Kohy pod očima byly větší a působil víc unavený, jak dlouho přemýšlel nad tou SMSkou. Neodepsala dva dny. Přemýšlel, jak vůbec chutnala. Najednou zazněl telefon. Mrtvé kafe píše. Brzy se uvidíme. Došel ke škole. Ale víc ho udivil nový automat na kafe. Přišel k němu a zahleděl se, jaké kávy nabízí. Ani neví, na jaké klikl, ale ví, že to nemělo dělat. Telefon zazněl. Kafíčko. Znovu se shledáváme. Ucucni si. Ucucnul si. A káva byla lahodná. Chutnala vážně dobře. A pěna na vršku se mu nalepila na horní red. Ale nebyla tak dobrá. Lukefry se rozkašlal a cítil, jako by ho něco požíralo. Byl to jed. Kafíčko píše. Teď si jeden z nás. Od teď nepiju kávu. No i když. A co takhle třeba song? Ježiš, já se tě lekl. No, jeden bych tu měl. Skvěle. Jenom vezmu kytaru. Hej kámo, ale umíš na ní vůbec hrát? Ne. Vadí to? No, vlastně ani ne. Já stejně jako skoro každý youtuber
Chtěl bych mít prachy, slávu, děvky, fame, ale nechci si trhnout ostudu, a tak to nikdy mít nebudu. Možná kdybych natáčel bramborou a editoval prstama na nohou a dělal ze sebe debila, moje vysněná meta by se splnila. Prosím, tak pardon, se snažím. Hele, a co kdybychom se na všechno to mluvení, reagování a zpívání vykašlali a já udělal díru do světa třeba na Instagramu? To si myslím, že mi docela půjde, koukej. Deb, fade it, Starbucks, Starbucks fade it, Starbucks Deb. Kam hlavně brzdí, Instagram ne. Když ne Insta, tak co Twitter? Stačí tweetnout něco, v čem se všichni poznají a hnedka to začnou všichni retweetovat a koukni, kolik tam mám srdíček. Dobrý, ne? Problém je ale v tom, že žádný Instagram a ani Twittermany neexistují. Jo, vlastně já zapomněl, proč to všechno dělám. Obávám se, že tobě zbývá už jenom jedno východisko. A to jsou nahý fotky. Je to nutný? Hádám, že asi jo. Ale zase dobrý, jo? Ne. Já myslím, že tohle by tak nějak stačilo. Tímto videem jsem vám chtěl ukázat nejenom, že trendy bývají většinou poměrně dementní, ale i to, že jsou pouze dočasné a neustále se mění. Takže s něčím, s čím jste dneska za hrdinu, můžete být zítra klidně za blázna. A pokud někdo z vás čeká, že se někdy začnou snižovat k něčemu, co jsem vám ukázal v tomto videu, tak se na omylu. Já si pojedu pěkně dál tu svou hipsterskou tvorbu, budu si dělat, co já budu chtít a nikdo mi do toho nebude kecat. Protože já budu točit jenom to, co mě baví. Jinak by to podle mě nemělo smysl. Pokud se vám tato šílená estráda líbila, nezapomeňte na patřičný palec, zkontrolujte odběru tohoto kanálu. Já děkuji Olimu za spolupráci. Chtěl bys ještě něco dodat, než toto video skončí? No, snad jen to, že už tady nikdo není. Cože? To jak se mohlo stát? Politika. No, co dodat? Snad jen vítejte na YouTube. Já vám děkuji, že jste se podívali, doufám, že jsem se ve tomto videu vám líbil a jestli tak dejte lajky, pokud tady bude hodně moc lajků, tak se určitě objevím i u dalších Lukefriho videí a někdy určitě přijedu za ním se podívat, ne-li on možná přijde ke mně. Aby to nebylo moc dlouhé, tak to utnu, mějte se.